Dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítám vás Peťan Games u dneska nejspíše druhého videa, pokud jsem stihl vydat dvě videa za den, poněvadž přišlo jako blesk z čistého nebe, nebo jako hovno z čisté prdele, prostě z nenadání. Kapitola druhá ke hře Poopy the Playtime. Kdo z vás si pamatuje, přibližně před půl rokem jsme natáčeli první part a bylo to, jak říkají Američani, absolutely terrifying. Takže dneska jsme tady u kapitoly druhé, která vyšla včera o půlnoci. Já už jsem měl natočené jedno video z backroom, z her, ale když jsem viděl, že vyšlo i tohle, tak jsem se prostě musel sebrat. Aktuálně je sobota ráno, půl třetí a já se budu snažit celou tuhle kapitolu pro vás natočit, takže určitě dejte palce nahoru za mé nasazení. Díky. Kapitola druhá. Moucha v síti. Poopy je najednou volná a situace se rapidně mění mezi tím, co ty hledáš jakoukoliv cestu z továrny. Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time? Playtime! Ne? Asi ne. Je to tu, ale je to tu, chtě nechtě, je to tu, dámy a pánové, cestoval jsem uprostřed noci, aby jsem to natočil, takže už to prostě musím dát. Přesně tady jsme skončili minule, odtud vyběhla ta panenka, nejspíše někam zmizela, já nevím, jestli je hodná na nás nebo zlá, jestli nám pomůže se odtud dostat nebo nás bude chtít zabít, kdo ví? Prozkoumejte jedno z nejoblíbenějších míst Playtime, co? Game Station. Toto nádraží je víc než jen zastávka v boxech. Jsou tu hry, hřiště a mnohem víc. Ještě lepší, vlak poskytuje přímý výjezd přímo z továrny. Tak to bude easy, ne? Já si myslím, že najdeme pouze pana průvodčího a můžeme frčet. To bude lehké. Každopádně má to být třikrát delší než chapter 1. Takže jsme zvědaví. Máme tady peřinky. Nějaký domeček pro panenky a houpací koňomrt. Klasika. Tak jo, vydáme se tudy. A jinak, bohužel, je to takové osrané a tahle kapitola zatím nemá anglické titulky, takže bohužel z odposlechu toho asi moc nepochytím, ale vy jste určitě naskilovaní angličtináři, takže budete vědět. Ale tak ten lore je jasný, prostě se odtud musíme dostat. A budeme u toho potkávat další a další nestvůry. Tady už máme nějakého dinosauříka. Oh, this way. Oh ne, co to je? To je ten Huggy Wuggy, ne? Ten nás tady minule naháněl, ale toho jsme zabili. Nebo myslím aspoň, že jsme ho zabili. Robůtek. Robůtek je mrtvý. Chudák. Jak může z robota voletéct krev? Jedině, že by to byl číslo 5. Protože číslo 5 žije zmrde. Tak já už si pořádně nepamatuju. Co? Jak funguje tady toto? Můžu se nějak zhoupnout? Asi ne, vole. Já se musím takhle přitahovat. Ok, ok, bude chvilku trvá, než se do toho dostanu, a tak to bude easy. Press here! Je to sranda, zmrde? Co kdyby z něj otevřel? Tady máme klíček. Ano. Klíček máme. S krásným větrníkem, nebo co to je? Nějaká, vole, nějaká pampeliška červená. OK, máme klíček, vole, ale kam s ním? Ah. O,
nějaká kancelář. To vypadá, kdyby se tady šéfovalo, kdyby to bylo někde u šéfa. A tady máme malůvky těch zmrdů. Candy Cat, Huggy Wuggy, Huggyho Vagina. Jej, pardon! Huggy a Kusy, Kisy, asi Kisy. No, takže Huggy jakože objímá a Kisy dává pusinky. Takže tady bude ještě další zmrd, jo, tady tento červený. Minule jsme odstavili toho modráka, teď tady bude ještě tady tato svině druhá. Co je toto, vole, za slunečnicu? Já to můžu sbírat. A to jsou nějaké kolekce, Daisy. Daisy Lee? No tak dobrý. Fajn. Nevím, kudy má teď. Peřináč vyletěl. Tam asi nevyskočíme. Pěkně to tady poletuje, jo, dobrá fyzika. A kazeta vlastně, jo, my jsme si přehrávali ty barevné kazety a tady je video teda, takže na to mrkneme, co tam máme. Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig, divorced but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. toy factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19... Tak jsme to slyšeli, chtěli tady dělat hračky. Úžasné hračky pro úžasné děti. A tady už to začíná lehce zavánět hovínkama. Bohužel nemáme u sebe ani nějaké extra světlo. Ale zatím je klid. To je ona! I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here. Mám to opravit? Jo, to si pamatuju, vlastně bude tady ty cívky, vole, musel obmotávat. Aha. No. Ono je tady toto trošku logické a na hlavičku, to úplně nevím, jestli svedeme. Ale snad jo. Dobrá práce, ne? I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you. I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a coke, and I have it. We're gonna get out of here. Jo, říkala jako, že nám děkuje. Říkala, že nám děkuje za vysvobození a že nedaleko je tady train station, ale že prý potřebujeme nějaký kouk, vole. To se mě nějak nepozdává, slečno. Nejsi na to moc mladá ještě. Co? Kde jsi? Dobrý, trošku mě děsíš, ale tak dobré. Aha, no jo. Chápu. Vypadá, že je hodná, jako sice jenom potřebuje trochu kokainu na to, aby nám nakopla vláček, motoráček. A to si myslím, že by tady šlo obstarat. Minimálně ty zrůdy tady určitě na něčem jedou. Ty vole, ale jsem tam zahučel. Buzzy Bee, that's me! Nejspíš po smrti už. Listen, I'm going to need you to trust me. Ne. Kurva, moje jediná záchrana! Co já si teď počnu? Tak nevím, co teď, kámo, tady už nejsou nikde žádné ťapičky, aby jsem si otevřel další bránu, takže jediné, co mě napadá, dropnout tam dolů.
No už nevezem. Dobré. Tobogánek. Game Station. No, tak jsme si to zkrátili, vole. Power. I get the power. Ale ne. Co? Zrada? Tak jinak. Jo, to je dvojka. Já potřebuji z jedničky na dvojku, ale proč to teda, vole, nějak vyhazuje? Co to kurva? Jo, tak to myslím. Víš co? Já nejsem zas taková vychlastaná nula. Jo? Děkuju. Krásně, co se otevřelo? Game Station. No, tak teďka už normálně sedneme na vlak a valíme domů. Je to jednoduché. Ne, to je ta máma! Máma dlouhá noha. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory and Mommy will get things started. Obey the rules or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive. Ne, to není potřeba. To není potřeba. Kurva, tohle je hodně dobrý, ty vole. Ona je sebrala ruku! Jak to, že nemám ručinelo pravé? Co si teď počnu? A jak budu masturbovat? Toť otázka. Co to je, nějaké koupaliště? Je tolik, kámo. To jsme teprve v druhé kapitole. A podívej se, co ještě všecko tady můžeme potkat za zrůdy. Nechutné. Jinak jsme teda slyšeli. Máme si zahrát nějaké hry. A maminka... Ta dlouho nohatá rukatá nám potom za to dá nějaký train kód, díky kterému asi budeme moct odjet. Nějak tak jsem to pochytil. Tak dobře. Bobře. Ale extrémně mě to baví. Je to strašně dobře nazvučené. Dobrá grafika, sice ta optimalizace sem tam se to zasekává, když se načítá nějaký skript. A teda ty titulky, aspoň tady mohly být anglické, ale tak to ani doplní časem. Ale já jsem samozřejmě nechtěl mrhat vaším časem a natočit to co nejdřív, ať to vidíme všichni pěkně společně. To je náš vláček, ale ten jede na zelenou pracku a já mám jenom modrák. A ta předtím byla červená, ne? Takže možná budeme muset sehnat novou pracku. Hi kids. Welcome to the game station. I'm Stella and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Yeah. Follow Mommy Longlegs down the stairs and start by playing Musical Memory. See you in a bit. Tři hry, které nás otestují a když splníme všechny tři hry, tak můžeme odplout pryč. Co to zase je? Molding room. A kazeta.
Kazetoplán, molding, to je něco, nějaké formy, ne? Jo, tady jsou pracky, tak možná tu pracku si tady můžeme vytvořit. Kdo ví? O! Co nám to řekne nového? Zelená pracka. Jo, že si nabiješ elektronikou na 10, elektřinou na 10 sekund. Jasný, a potom to střelíš někam jinam. Tak jo, už to frčí! Pingpongáče! Jako z pingpong, nebo to jsou krůpy. Takové krůpy tady u nás padaly, no, na Moravě minulý rok. Doufám, se to nebude opakovat, vole. Druhé auto na odpis už bych nechtěl, teda. Ale ne! Je to špatně zapojené! Kdo tady dohlížel na bezpečnost a správnost práce? Tak to je v prdeli. Co s tím? Dobrý. Už to fachčí. Máš tak těch odlitků, že tady dost, ne? Nebo my potřebujeme čerství? To je psycho, kámo. Jsem zakopl tady, kurva! Bordel všude! Už to frčí! Tolik ruky ani nepotřebuju, a to ještě má oko na sobě, nebo co to je? OK, další step. Co je? Není barva v mašince! Máte tady barvivo, prosím, potravinářské, aspoň. Nebo něco takového, vodovky. Za 300. Shit my pants! A mám to strčit sem? Yes. Stačí jedna! Dej mi tu ruku! Uhu! Mám nové ručinelo! Ale za nic neručím s tímhle ručinelem. S tímhle činelem. Kam to mám zapojit? Aha, počkej. Jo, už to mám nabité, vole. Jo, tak takhle to valí. Top, čau. I know when your birthday is. Jo? 28. Ani kokot. To jsi moc neuhodl. Co to je? Tady budu tancovat. Nebo breakovat. Oh, fuck. Welcome to Musical Memory. No, to je ta hra. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. Aha, when you chápu. Input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. Mně přijde zbyt činelama po hlavě. Your test is over. Jaký zasraný zajda. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck. A to tady jako hráli děcka, jo? Že jich tady zajda mrdal činelama po hlavě. No to by mě zajímalo, co na to říkali rodiče. Mommy hasn't seen the place I've been running in years. Ty pičo. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat. Oh, that's the dinner bell. Good luck. Já odmítám hrát tuhle skurvenost. Hello.
Yellow, blue. Yellow, blue, green. Yellow, blue, green. To je easy zatím. Yellow, blue, green, red. Yellow, blue, green, red. Mám ještě do rytmu? Yellow, blue, green, red, blue. Yellow, blue, green, red, blue. Wow! Day, heart, smiley face. Yes, yes, co? Red, pull back, violet, ravenous, red, tangerine, white, green, massive, smiley face, orange, white, violet, ravenous, white, question, five, massive, green, tangerine, red, five, pull back, ravenous, egg, five, ravenous, green, the quail, the cat, Vypni to sračku! Tak, a je to. Vypadni. To jste nemysleli vážně, to poslední kolo. Tebe rozbiju. Dlouháne. Mommy has decided to give you part of the code for the train. Dávej. Díky. Mama was hoping the game could last a little longer. It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you. Maminka si najde jinačí cesty, jak si s tebou ještě pohrát. Super! To je strašně zlověsné, ale myslím si, že žádný jumpscare nás aktuálně teďka nečeká. Protože jsme dostali docela zabrat v posledních minutách. Tak jsem to asi zakřikl. Co to je, nějaké skladiště nedodělaných hraček? Vypadá to tak. Jsou tady ty panenky pupy. Nějací ti vole robůdci. Co to je? Hovna s čepicí! Bobani! Kick me, Paul. Nakopni Paula. Reject. Jo, to jsou nějaké asi vyřazené, co se jak se říká, nehodili se mě do krámu. Okay, no, tady máme vlastně různé důvody vždycky napsané. Barrel Huggies, že důvod vyřazení, děti se to snažili sežrat, protože si mysleli, že to je candy. Candy shop od 50 centa. No a my teda potřebujeme co? Nabil jsem si ruku, ale nevím přesně k čemu. Jo. Takže hádám, my potřebujeme asi... Joj! To koplo kokota. To asi nevylezem. To potřebujeme nejspíš odklidit toho pana dinosaura. Ale zatím nevím jak. Počky. Yes. Tohle si myslím, že když přivezeme... Jestli to teda půjde až na toho dinosaura a potom to nějakým záhadným způsobem zprovozníme, tak by ho to mohlo odnést z toho výtahu. A my bychom se mohli posunout v naší cestě z této malebné, skurvené továrny plné zasraných hraček. Jo, to bych si hodně přál. Tak, pane dinosaure, polipte mi šos. Já mizím. Nemizím. Dobrý, jedeme. Dobrý, tady jedna cesta a jsem na vrch, se ani úplně, že nechce asi. Tam ani naštěstí nejde lézt, což je super. Takže pokračujeme tudy. Healthy bodies, healthy workers. To nejsou úplně zrovna já. Ale ne, zase propojovačka. Zase tady máme nějakou propojovačku. Jednička. Počkej, vole. Teď to nějak nechápu. Jo, tady asi toto se má zvednout, ne? Ale...
to mám propojit? Tak vole, takto. Takto. No. To bylo úplně jednoduché. Trvalo mě to jenom 10 minut, ale já jsem to vystřihl, že jo. Ha! Aby nebyl za úplného kokota. Šuliní, vole, zrovna jsem chlastal. Co to mě zaskočilo? Strašný blázinec tady tato továrna na sny. Na to jako by znělo, že tady někdo klepal na ty dveře, no, ale tak jako je to jediná cesta, že jo. A už to ustálo. Tak tady bude jumpscare. To je sklo nebo pavu, to je spíš pavučina, vole. To je ten zmrt, co nade mnou mlátil s týma hudebníma nástrojema. Zajíc z hudebnin. Music memory? No, já mám vyřízené. Teďka jo. Tak, už máme dvě páky. You did fantastic. Who gave you permission to be this smart? Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Wagga Wuggy. Head downstairs and have fun. Wagga Wuggy, jo? Co znamená Wagga Wuggy? Jo, to je kladivo má v ruce. Takže jako něco, vole, bůhni krtka po hlavě. Welcome to Wagga Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes. If one comes out, hit it with your grab pack. No, chápeme. Tak pojďte, smrdi. The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children. Have fun. Děkuji. Kámo, nikoho nevidím. Tady. Ty vole, ale jako... Musím mega poslouchat. Protože to je prostě podle zvuku. To musím zesílit. No tam jinak nevidím pořádně. To si děláš prdel. To si... Čumí a čeká, vole, už. Jak na autobus, kdy nám mě má vyskočit. Čau. Zapadni. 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 Nečum! Kurva. Kurva. Tome! On už vrčí, vrčí to na mě! To mě pokůstalo, ta svině arabská. Píčo, střílej, kámo, on než vystřelí vždycky. Ty píčo, kámo, tak co ti jde, vole. Oni vrčí, vrčí to. Vrčí hodně! Doufám, že nebude druhé kolo, zmrdi. Dal jsem to. Má další to. Napovědu. No, tady. Dej mi ten lístek, dej mi ten kámen. Děkuju, nashledanou, vypadni. Děkujeme, odejděte. Poslední hra. Jde to docela easy. Mizím. To zas kam vede toto? Power the future.
Tady je samotné peklo, ne? To vede do pekla. Kudyma se nedostanem. Tady taky ani kokot. Co to? Co? Ne, ne, už je tady, už je tady. Už je tady, vole! Který to je? Modrý, zelený, jo. Je to růžovka. To je ta, co pusinkuje. Já nevím, vole, otevřeš mě, nebo? Dobrý gumák. Jdeš jako po mně, nebo? Co mám čekat? Křivonoho. Co tady plůže jak nějaká lemra? Zmizel? Nebo zmizela? Tak jdi za pomoc! Puseno! Fuj, tady na mě nevybafne někde. Co je toto? Vagón. S hračkama. Jo, už chápu. Už to asi chápu. What? Hovno. Tak to. Jasný, to musím dostat prostě na nějaké místo. Ale doufám, že mě u toho nebude nahánět. Paní pusinka. Tak. No jeď! Šťastnou cestu, zmrde! Jsem čekal, že to udělá větší randál. Další páka je naše. Jeez, have you played these before? You're so good. Seems like you're ready for the final game, statues. Follow mommy down the stairs one last time. I hope you had a fun day at the game station. See you next time. Děkuji. Se někdo honí šulina, nebo co tady pleskoce? Welcome to statues. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple. The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. Je zasnuté, mám se hýbat. When the lights turn on, you can look around but cannot move. To jsem nepochopil. Můžete to pustit ještě jednou? The lovable PJ Pugapillar will follow you. Co to? Vypadá jak Falco z Nekonečného příběhu. That's all. Kdo tady leze? Hej, to je tak nechutná hra! Nenávidím hračky ode dneška, vole. Mama. But they come for games and never come back. They left mommy to die alone. Mommy didn't deserve that. But you worked here. So if anyone deserves to die alone, it's you. Děkuji za povzbuzení. To za mnou ale leze, já to slyším, ta stonožka! Posrali jste se! Mrtko! Však ale to lezlo furt za mnou, vole! A když jsem se hýbal podle pravidel. Prosím, mě to nechá. Já slyším, jak to mlaská. Za mnou.
Ty vole, nechte mě trošku se aspoň posunout, ne? No už je za mnou. Evo! Kurva zasraná hra, to je do pičo, fakt mě to bolí a děsí, vole. Hajzlové. Pizda. Prosím. Kámo, tak tohle je mimo, strašně mimo. Sorry, tahle minihra je sračka. Jako je. Jako je jako bez nápadu, bych řekl úplně, vole. Tam něco je. Dělej. Přitáhni se! Kurva. Co teď? Kam teď? Nevím, vleze to sem, ta svině. Nevím, nevím. Díra, díra, díra! Mizím. Dělej. No, ty vole, já jsem myslel, že ještě spadnu. Kurva, to by mě mrdlo. To nikam nevede. No tady. Dobrý, pokračujeme dál na našem špacíru. Už toho mám dost, už to mám plné řídítka, plné brejle. Jak se říká. To jak funguje. No, ukaž. Kam to vede? Pochybuji, že by to bylo tak lehké. Je tady zase rozkopaná mičuda. Chudák, co komu provedl. Toy scanner. No, ten nemám. Potřebuji udělat nějakou hračku a to jako nepřeskočím, jo, nechceš říct. Aha, tak jo. Mňau, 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 dej si kočičí žrádlo a drž hubu, prosím tě, co to tady jezdí? Jo, potřebuji nějakou hračku. Prosím vás, nějakou hračku bych potřeboval. Můžeme si zatáhnout. Kam potřebuji, aby to dojelo? A! Ah, tady. Pojď sem. Špičo, padá to tady, vole, zbůh darma. Tady to vede kam jako? Ježíši Kriste. To mě poser. Ty vole, kam to má jako dojet, ale já fakt nevím. Jsem z toho jelen. Toto sem? No hoď to sem, toho zmrda. Tak, no! Může být? Co teda ty jeden ušatej zmrde? Pustíš mě dál? Aha! Jsi myslel, že se to otevře aspoň samo, ne? No nevadí. Mám jít zpátky. Hej! No a... Je pěkně nabroušená. Poslední hra, prej. Na skovku, tak si jdeme na skovku, no tak jo. Na skovku si zahrajem. Co se mám skovat? Kam se mám skovat? Je hide and seek skovka, ne? Magore. Jsou že ty pavučiny od ní. Až mě nehledá. Už na nic nebudu šáhat. Já už se chci jenom dostat do tud prýč, já už jsem jenom domů. Dát si krupicu. Krupicovou kaši s grankem. A s jahodama. A tady to nikam nevede, tudy má.
Fantasmagore? Chybí tomu něco. Chybí tomu šťáva. Mě tady tma jak v prdeli, no. Se nemůžem divit, vole. Ty dveře by měl někdo namazat. Máte vazelínu nebo olej nebo VD40? Stuff only. Já už jsem pěkně v prdeli. Můj stav už je pěkně v říti. Tady máme nějaké páky. Červená, žlutá, modrá, zelená. Červená. Žlutá. Modrá. Zelená. Co je? Ne, tady na mě vyskočí, toto znám z hororů, kámo. Vždycky, když se rozlížíš od toho podkroví a takových sraček. Počkej, no to je nějaké přeházené. Není, ty čísla a barvy. Dvojka je modrá, jednička červená, trojka zelená. Co si z toho mám vzít, vole? Modrá. Zelená. Jsem to trefil, nevím jak, kámo. Prostě jsem si tipnul. Jak jsem to nestihl pochopit, vole, co tam bylo na vrchu s těma číslama. No tady barevné jak zasraný cirkus, kámo. Cirkus Humberto. Jaj! Cedary, pomůj! Co teď? Svině! Počkej, už vím. Musím se vytáhnout navrch. Okej, ty jsme ready. Tak. Já se nebojím. Dlouhoprsťáku. Nebojím se. Protože já mám plán. Tak ale vystřel tu ruku! Ona mě hledá v této místnosti. Jako kdyby nebyla tak tupá, tak si všimne toho, že tady svítím baterku. Ale nevadí. Ježiš, tady potřebuji něco opravit. Tady chybí ozubené kolo nebo něco takového. Kremační pec! Tady je něco. Můžu to tam dát? Ne. Musím podle mě upéct, vole. V něčem. To hodit do tohoto. Ha! Je tam? Počkej, zatopím ti. Stačí tak? Zatop. No pořádné topinky. Jedna topinka ze šunku a ze sýrem. No to z toho nevyjelo. Kde to teďka seberu jako? Tady? Aha, takhle to je. Hlavně se nepopálit. Tak jsme si vykraftili. Mizím. Ahoj. Pustí mě. Dělej. Kamu, chci konec. Dobrý, ale kam jako teď, vole? Do té pece se mám schovat. Co se tady schovat do pece? Či? Jsi mě nevšimla. Je to tak nechutný zvuk. Dobrý. Vzduch je čistý? Jsi sice děsivá svině. Ale jinak si úplně tupá. Mizím vstříc hezkým novým zítřkům. Do prdele!
To nemyslíš vážně! A co teď? Co teď? Co? Jo, tudy má. Tak ani hovno, vole. Ani hovno! Mizím, to je nechuťárna, vole. Kolik vás je? Ona není jenom jedna, vole. Pičo! Jaké jsi medúze, vole, ne, to jsou tady pracky! Dluhé pracky! Ješ! Do prdele! Kurva! Já už nemůžu, kamo, je půl paté ráno. Půl paté ráno, nekecám. Mě už tady jebe. Fakt mě cáká na majáček. Té pičus, on se zasekne, vole. Magore. Běž, ty vole, ale než se vytáhne na tu lanovku skurvenu, tak to je celé storočie. Hurá do piče. Po půl hodině, vole. Běž, nebo mě mrdne. Dobrý, dámy a páni, toto mě extrémně vytočilo, až jsem si vypl kameru, protože už jsem to dělal fakt jako čtvrt hodiny třeba. Dělej! Co to je? Co to? What have you done? You make me part of you! You can't do this to me! Ty pičo. Co to je zase? Co to nějaký střihoruký Edward, vole? Mě jebne. To bylo zase nějaké nové monstrum do kapitoly 3, bych řekl. Že je to tak. Nechci ani vědět, co to bylo zač. Jsou fakt úplně vyřízený. Úplně hotovec. Log code 08502. In relation. Experiment 1006, the prototype. A close call occurred this week in which he nearly breached containment. The prototype seemingly disassembled the digital alarm clock within his room and utilized the battery, along with several other components, to create a laser pointer, which he then fired into the security camera, disabling it. These actions allowed him 28.3 seconds completely unmonitored. Once function returned to the camera, the room appeared to be empty. One surveillance specialist went in to confirm his absence. However, upon opening the door, she realized that the prototype had hidden in one of the camera's blind spots. The prototype attempted to escape through the open door. However, another surveillance specialist was able to remotely relock the door, despite the other specialist still being inside. One casualty occurred. The prototype seems to possess an unprecedented level of intelligence beyond that of all other test subjects, as well as an alarming willingness to commit violence. Further suppression treatments will need to be enacted to ensure that no other experiments develop these qualities. Experiment 1170, Huggy Wuggy, remains the optimal outcome due to his sufficient intelligence paired with maximum obedience. End of log. No, takže tady máme další monstrum, které je prej extrémně inteligentní, asi nejinteligentnější tady ze všech těch hajzlů. A nějak se skrýval před kamerama, potom utekl. No a teďka je na svobodě, sami jste to viděli, že sebral mrtvolu té mamči. Takže super! Ale to hádám, že už ho dneska nepotkáme a bude nejspíše až v chapter 3. No nevadí.
Každopádně, mamča, dlouhoprsťačka je mrtvá a my konečně můžeme odstartovat naše vlakandýňo a zmizet do gulí. Přičkej, tady je. Nějaká divná, kámo, co má s očima? Můžete ji zabít? Dobře. Můžete train. We need to leave. Je nějaká divná. Tak, teďka potřebujeme vyřešit ten train kód. Zajíček, Huggy Wuggy, tygřík a mamča. No! Už můžeme frčet? Už to frčí, už to jede. Nech ti nejebe. Ovšem je nám určitě všem jasné, že tohle nás ven nevyveze. Ba naopak nás to zaveze ještě do větších sraček, řekl bych. Proč už nemluví? Teď mě zase přišla v pohodě, jak na mě mluvila, když jsme odjížděli. Ale tam na tém nástupišti byla nějaká divná. No to zrychluje, kámo. Tady ten bradavický expres. Pane bože. Pane bože, ne. Tady brzdu nebo něco? Měla by tam být nějaká záchrana. Nefunguje to. Nejde! To je tam jenom na okrasu, ta páka. A... už to grinduje. Jak jsem předpokládal a předvídal a předpovídal, ven jsme se samozřejmě nedostali. Že ano. Ale je to konec druhé kapitoly, která mě teda trvala natočit 2,5 hodiny. Tak doufám, že to oceníte lajkem nebo komentářem, popřípadě členstvím na tomto kanále, abyste měli rychlejší přístup přednostní k dalším videům. A co na to jinak říct? Já jsem si to užil. Byly tady pasáže, které mě trošku srali, ať už ty... kde jsem musel trošku víc přemýšlet, a nebo některé ty, kde jste utíkali před tou maminou a museli jste používat ty vytahovací ruky, to mě mega sralo, ale jinak paráda. Za 8 ječek si myslím, že docela pohodinda. Takže, jak říkám, dejte lajkec a těžme se na kapitolu 3, která by mohla vyjít asi tak za půl roku snad. Uvidíme. Já se loučím, mějte se pěkně, a čusák hnusák, merch brzy. Zdar!